A máme tu další díl. Zdravím. Vemte si pořádnu léku, bude vám zima. Nám všem bude zima. Jdeme se pustit do dalšího pokračování ve hře Frostpunk. Teď jsem si uvědomil, že jsem vám v prvním díle neřekl, jak se vlastně tato hra vůbec jmenuje. To vůbec nevadí. Co se zatím stalo? No, usídlili jsme se v této proláklině, v ledu a snažíme se přežít. V zimě. Ve velmi kruté zimě. Došly nám tady bedny. Před chvílí to tady vyskočilo, když jsem to zapl. Už to sice nevidíte, ale to vůbec nevadí. Prostě tady ty bedny, které byly tady, tak už nejsou. Takže nám začíná pomalinku, ale jistě docházet dřevo. Takže budeme muset co nejdřív vyzkoumat pilu. Teď aktuálně zkoumáme ten maják. A pomalu, ale jistě přichází nová éra tady toho našeho bydlení. Budeme muset postavit bojovou arénu. Ještě bych vám mohl vysvětlit, co je tadyhle to vlevo dole. Tak vždycky, když jakože slíbíme, že něco uděláme, aha, další dřevěný bedny byly vyčerpány, tak tady máme ještě jedny. A tady je železo, koukám, že železo taky nic nedělá. Tak. Tak, tady ubíhá vlastně čas, tady na té bílé liště, tadyhle ta čárka, to je vlastně časovač. Takhle se ještě můžeme podívat jako přesněji, kolik tam je. A do té doby musíme ten slib splnit. Když to splníme, tak je všecko cajk. Budu nadšený a nadějný a spokojený a všecko. Když to nestihneme, tak jsme v pěkný kaši. A nespokojenost vzroste, naděje klesne a všichni budou nasraní. Což se tomu samozřejmě budeme snažit co nejvíce zabránit. Postavili jsme bojovou arénu, takže za chvíli se postaví a bude to fajn. No a my jdeme postavit tady ještě další věc a to je vytápění a tady je tady tento parní uzel. Parní uzel po připojení na generátor vytváří tyto vynálezy další menší zóny tepla kolem sebe, což je úplně geniální. Každý nemobilní aktivní parní uzel spotřebuje 3 jednotky uhlí za hodinu, což je docela dost a potom, když jich tady máš 5-6, tak už to docela žere. Tak, musím se podrbat na oku, tady to zatím pustíme a přečtem si tady ty další věci. Přepínání mezi budovami. Kliknutím na šipky vlevo a vpravo v horní části panelu výstavby můžeme rychle přepínat mezi všemi budovami stejného typu. To se vám bude hodit, jakmile se město více rozroste a vy budete chtít zkontrolovat stav například všech zdravotnických zařízení. Absence nemocných. Lidé podstupují léčbu, nechodí do práce do doby, než se uzdraví. Tím se snižuje účinnost, efektivita jejich pracovišť. Četné absence vinou různých nemocí mohou vážně ovlivnit ekonomiku celého města. Abyste tomuto problému předešli, zajistěte adekvátní zdravotní péči otevřením dostatečného počtu zařízení pro co nejrychlejší léčbu. Výzkum. V dílně technici vyvíjejí nové budovy a vylepšení. Výzkum je rozdělen na úrovně. Než začnete s výzkumem technologie na nové úrovni, musíte nejprve vyzkoumat vylepšení dané úrovně. Jednotlivý výzkum stojí zdroje a zabere určitý čas. Limit skladišť. Ve skladištích můžete zpočátku uskladnit až 900 uhlí a 300 jednotek od každého dalšího zdroje. Po dosažení skladovacího limitu dojde k zastavení sběru či těžbě daného typu suroviny. Limit navýšíte stavbou surovinového skladiště, u něhož poté určíte, který zdroj chcete skladovat. V každém je místo pro 900 uhlí a 300 zdroje. Denní cyklus. Už jste si určitě všimli, že je tady jakýsi denní cyklus. Město se probouzí přibližně v 6, v 8 lidem začíná pracovní režim, do té doby mají volno, pokud tedy neprobíhá nějaká výstavba. To volno nemá a makaj. Po uplynutí pracovní doby v 18.00 mají opět volno, aby vám znovu pomohli s výstavbou, která může trvat i nedlouho přes půlnoc. Vydáním určitých zákonů můžete prodloužit pracovní dobu na 10 hodin.
což je tadyhle ičus, a nebo udělat mimořádnou směnu. Po podepsání zákonu prodloužená směna a mimořádná směna můžete lidem prodloužit jejich pracovní dobu. Tak. Asi všecko, ne? Tak. Už můžeme vyskoumat? Ne. Stále nám chybí to posraný dřevo. Stačilo to? Jo. Jo, ještě musím postavit ten maják. Joj, maják. Tak šup, bude tam muset postavit až zítra. Bojová arena postavena. Bojová arena byla zařízení souladu s novým zákonem. Jo. Naděje roste. A nespokojenost klesá. Makejte, makejte. Šup, šup, šup. S každým dalším dnem je nám větší a větší zima a bude to ještě horší. Takže mákněte prdelema. Hoňte sebou, stále máme hodně práce. Přesně tak. Takhle to nějakou dobu vydržíme, aspoň myslím. A teď zrovna začalo mrznout, ne? Nemyslím si, že to vydržíte, jako fakt ne. Tady je teď velká zima. Doufám, že v práci neumrznu, no, to já doufám taky. Jo, každým dnem je větší a větší zima. Přetížení generátoru. Tohle nedělám rád, ale... A proč to nedělám rád? Protože to spotřebuje hrozně moc uhlí. Za extrémních podmínek můžete generátor dočasně přetížit, čímž se zvýší produkované teplo. Na druhou stranu také přetlak generátoru. Stupnici přetlaku pozorně sledujte, při dosažení 100% generátor exploduje. Změny klimatu. To už jsem říkal, to asi nemusím číst, ne? Mě už bolí držka a to tady povídám jenom chvilku. Teplota ve městě neustále mění. Věnujte pozornost předpovědi na příštích 5 dní, které se objevují v horní části obrazovky vpravo od ukazatele teploty. Ikona teploměru znázorňující směr, jakým se teplota mění. Další informace získáte přesunutím kurzoru myši na tuto ikonu. Když se venku ochladí, teplota klesne i uvnitř budov. Různé budovy skýtající odlišnou ochranou před chladem. Chcete-li se podívat na všechny faktory ovlivňující teplotu v budově, přeměstěte kurzor myši na ikonu teploměru na jejím panelu. Šup, potřebuju dřevo. A můžeme dát další zákon, ale už můžeme postavit i tadyhle ten maják. Tak. Co bychom otevřeli? Mimořádnou stěnu. Směnu. Někdy se musíme soustředit na bezprostřední úkol za cenu všeho ostatního, jinak zemřeme. Nová schopnost. Můžete nařídit lidem na jakémkoliv pracovišti pracovat příštích 24 hodin. Čup. Vidíš? 24 hodin v práci. Šílený. To je ale hold náš úděl. Práce, dokud nenatáhnem brka. Dvojité příděly pro děti. Jo, tohle je taky fajn věc. Ve světle nedávné nehody dětského dělníka rodiče prohlašují, že bychom pracujícím dětem mohli dávat dvojité příděly. Děti by byly silnější, což by pomohlo předcházet úrazům. Tak. Mám dost žrádla. Není problém. A je, omrzliny. Jeden z našich lidí má vážné omrzliny. Nepůjde o první ani poslední případ. Budou-li muset pracovat v takové zimě. Tak. Tady dáme radikální léčbu potom, ale to musí počkat, než se mi otevře další zákon. Tak. A mám tu 2 vážně nemocné. 3 vážně nemocné. A mám pární úzel. Yes. Párný úzel. Mohl bych sem postavit ten tu sběrnou stanici takhle. Dělat takhle cestu, na kterou nemám suroviny. Tady ty topní tělesa, zase na to nemám suroviny.
Tak jo. A máme maják. Už nejsme ztraceni a slepí. Odteď se mohou naši lidé vydávat na průzkum ledových pustin, které nás obklopují. Nádhera. Tak. Ztracená expedice. Tak, 40 dřeva. Jo, vy s tím dřevem máte strašný problém. Jo. Tak. Připravení pátrat. Lidé se radují nad obřím pozorovacím balónem, který se vznáší nad městem. Tohle je skutečný úspěch. Všichni jsou hrdí na práci, kterou vykonali pro jeho dosažení. Utvořila se řada dobrovolníků dychtivých vydat se na pátrání po našich ztracených přátelích do zmrzlé krajiny. Žena, která za námi již dříve přišla, je mezi nimi. Tak. Tady dáme tohleto pryč, tohleto sem, tak. A tady dáme 3, tady dáme 2. Taky 3 a můžeme udělat tu výpravu. Tak, trochu zrychlíme. No a můžeme tady postavit ten uzel. Tak. No a dáme další zákon. Uděláme vše pro vyléčení těžce nemocných. Od invazivních operací po amputace. Po podepsání to blablabla. Těžce nemocní budou léčeny v lékařských stanicích, naděje mírně vzroste, asi 30% těžce nemocných, kteří podstoupí léčbu v lékařských stanicích, se stanou invalidmi. Nespokojenost mírně vzroste. Ale už jsou léčení. A už je to všecko. Že mi neuseknu nohu, kdyby se sklátila nějaká nemoc. Alespoň tím budeme zachraňovat životy. Tak, tak. Mějte s sebou. Máme hodně práce. Tak, máte velmi hodně práce. Musíte nakopat dostatek dřeva, abych mohl otevřít tu expedici. Já jsem tam dal to za... A já tam nic nemám. Proč tam nic nemám? Tady šupni tam tu pilu, ať konečně můžeme tady pořádně s tím dřevem trochu zahýbat. Šup, šup, šup. Tady máme zase další věci, ty si přečtem za chvíli. Lehká omezlina, občan vážně neonemocněl. Dřevěné bedny vyčerpány, no a jsme bez dřeva. Tohle nevím, jestli dosahuje k tomu, nevadí, nevadí. Přidáme tam zatím ty lidi. A výborně, máme pilu. Tak, pilu dáme. Asi si počkám, až vyčerpají tamto. A, no já jdem takhle sem. A můžu to takhle posunout, pak tady to až se vyčerpá. Tady tohleto. Tak. To půjde cíknout pryč. Tak, tak, makejte, makejte, makejte. Ještě potřebuji postavit tady tohleto. To chtěl postavit kousek dál, tak počkej. Tady ne, tohle nečí, tohle cí. Tady si postavím jeden stan. Tak. Tak. Tak to udělám takhle, pak to když tak zruším. Tak to bude totiž úplně ideální.
No a jdem dělat další věci, takže tady potřebujeme tenhle ten buchar. A tohleto už se vyčerpalo, takže to jdeme zbourat. Šup sem. Tak a postavíme teda další sběrnou stanici, pěkně hezky sem. A samozřejmě postavíme takhle uličku. Tak. Jo, ještě nemáme zase to dřevo. Krucina. Tak já tady vám dám tohleto. Nedá se nic dělat, potřebuju dřevo. Mákněte sebou. Tak. Tady likvidace těl. Nenecháme mrtvá těla mimo tepelné zóny a pokryjeme je sněhem. Chlad zastaví jejich rozklad. Nová stavba, jáma ve sněhu. Žádné riziko nákazy z nepohřbených těl. Těla jsou zachována pro případné budoucí využití. Budete moct vykopat jámu ve sněhu. Naděje poklesne. Budete muset vykopat jámu ve sněhu. Nespokojenost vroste. Jdeme vzrůst, nepokojenost, nespokojenost. Tak a jdem postavit tadyhle tu jámu. Předtím jsem ji stavil někam sem. Myslím si, že to je super výhoda mít tohleto. Tak a jde se. Těla odhozená do sněhu jako smetí, kam až jsme klesli. To už jsme tak znecitlivili, že mám nevadí házet mrtvé do sněhu. No já ti nevím, ale já mám pro ně jiné plány. Tak, klesá nám uhlí. Tady dám tuhle tu věc, aby to vlastně fungovalo jenom v době, kdy tam budou pracovat. A tady musím přidat lidi. Tak. První amputace. Musíme s tím něco dělat. Jasně, pečovatelnu, ale tak to musí počkat teď. Už mají těch 40 dřeva. Kluci, já potřebuju 40 dřeva. Tak, super, můžeme konečně tady to udělat. Náš domov, jediný úkryt před smrtící zimou. S ním žijí a umírají všechny naše naděje. A šup sem a jdou na tu expedici. Lidé z naší kolonie, ztracená expedice. Množství stanů. Vidíme tam pohyb lidí. Musí jít o ztracené členy naší expedice. Problematické to bylo. A teď si přečtem tadyhle ty věci, které jsme si zatím nepřečetli. Začneme ale z vrchu, takže maják. Maják vám poskytuje přístup okolnímu světu. Začnete si ho bádáním pomocí průzkumníků, které můžete vyslat do okolí z panelu majáku. Díky majáku máme možnost prozkoumat okolí, okolní nehostinnou krajinu. Kliknutím na základnu majáku otevřete panel a vytvoříte týmy průzkumníků. Průzkumníci jsou soběstační a mohou cestovat na velké vzdálenosti. Na svých cestách můžou najít cenné suroviny, přeživší a třeba i nějaký náznak osud světa. Postup většiny průzkumníků lze sledovat prostřednictvím ikony v pravém horním rohu. Průzkumníky vyšlete tak, že vyberete ikonu místa a kliknete na tlačítko zelené šipky. Podepsáním zákona došlo u některých budov k odemčení nové schopnosti. Schopnosti neboli také možnosti budov mohou ovlivnit společnost mnoha způsoby. Po jejím použití musíte vyčkat určitý čas, než je budete moci použít znovu. Úrovně naděje a nespokojenosti jsou klíčem pro sociální stabilitu města. Existuje mnoho faktorů, které tyto ukazatele mohou ovlivnit. Těmi nejdůležitějšími jsou, tady jsou v tom okénku, naděje a nespokojenost se mění také na základě náhodných událostí a smrti většiny lidí. Existují dva typy budov s plošnými účinky. Některé budovy jako pila mají vyhrazenou oblast, s níž mohou těžit suroviny, jiné mají vyhrazenou oblast, v jejímž rámci působí na lidi. Modlitebna, kuchyně. Vinou vážných omrzlin, pracovních nehod, jiných incidentů či použitím radikální léčby po těžké nemoci se mohou z lidí stát invalidé s amputovanými končetinami. Invalidé nepracují, přesto je nutné jim zajistit ubytování a jídlo. Později ve hře můžete vyzkoumat vylepšení, které vám pomohou s řešením tohoto problému. Tak, a tady nemám lidi. Proč tam nemám lidi? Haló lidi, už tam nejste nikdo. Potřebuji lidi.
Tady mám jednoho človíčka, který asi nemaká. Aha, to je invalida? Dítě invalida? Seriózně? Chudák. Já potřebuji ale dělníky tady. Takhle to dáme, no. Tak. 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 Super. Jáma ve sněhu vybudována. Jáma ve sněhu je připravená, konečně máme mrtvoly kam ukládat. To ale neznamená, že jsou lidé spokojenější nebo oplývají větším nadšením. Ukládání našich mrtvých do sněhu nezavdává žádný důvod k radosti. No, to je fakt. Ale zase to má super účinek na další věci. Vyděšený pacient. Jeden z našich lidí je na pokraji smrti. Přesto stále odmítá amputaci. Křičí, že nechce, aby mu kdokoliv sahal na nohu. A že nezmění názor, protože ho v řádu hodin zabije gangréna. Zatím jsem ho vždycky nechal být. Takže mu useknu nohu teď. Jo, je to chudák, ale bude žít. A mám tadyhle ten buchar. Buchar dám sem, protože tady cesta. A dám sem ještě jeden. A samozřejmě tam bude potřeba sběrná stanice. Tak. A aby tam měli teplo, tak jim tam dám ještě tohle. Nádhera. Mám málo potravinových přídělů. A hodně syrovýho masa. A jak to, že tady je tak málo lidí? Už makaj. Tak. No a tady dáme ještě tuhletu verzi. Je potřeba více postelí pro nemocné. Nechám postavit lékařskou stanici. Tak a stanici postavím asi sem. Nebo postavím takhle, jo, nemůžu teď. Tohle. Takhle. Tak. Co dál? Co dál, co dál? Přiděli pro nemocné. Tohle je taky fajn věc. Nemocným můžeme dát přiděli navíc, abychom urychlili jejich léčbu. Nová schopnost. Použitím extra přídělů jídla ve zdravotnických zařízení urychlíte léčbu nemocného. Tak. A hned to tady jdem aplikovat. Šupsem. Pomáhat nemocným? S tím souhlasím, pokud si to můžeme dovolit. Klidně, když jim to pomůže, se uzdravit rychleji. Potřebuje to. Potřebujeme je. Tak, přesně, potřebujeme lidi. Lidé z naší kolonie, ztracená expedice. Zbytek našich lidí si zde vybudoval tábor, ale jsou příliš vyčerpaní, aby pokračoval někam dál. Měli bychom je eskortovat do města. Ztracená expedice, šťastné shledání. Vstoupili jsme tábora, který se náhle vynořil z by... Ne. Vstoupili jsme do tábora, asi mají na mysli, který se náhle vynořil z bičující sněhové vánice. Vítá nás skupina nadšených hlasů. Díky bohu, že jste nás našli. Blahočili jsme se několik dní, ale už jsme nedokázali dál pokračovat. Brzy začneme hladovět. Obklopili nás děti a dospělí, zbaleni a připravení vyrazit. Oblíbená místo observatoř, masivní úkryt. A co tady čekají? Máte zkoumat, ne? Doprovodit přeživší do města. No a hned budeme mít víc lidí. Tady na další věci. Proč to nefunguje? Jo, to je sběrná stanice, aha. Jasně, chápu, proč nefunguje. Takže jdem zbourat. A tadyhle ten tepelný věc taky zbouráme. Tak. Zatím, protože ho chci postavit trošku jinam. Tím, že máme víc lidí, tak je zignem sem. Zbytek zignem sem. Tak. Tady máme buchary, takže zignem sem. Techniky zignem sem. Já mám málo lidí, koukám. Tak tady ty dám pryč a dám je sem. Mám nějaký děti? Jo. Tak je dám sem. Tady teda taky dáme pryč 5 lidí a dáme je sem. A
to je asi zatím všecko. A proč tadyhle to jenom sakra, já vždycky zapomenu, když natáčím tady na spousta různých dalších věcí, které potřebuji dělat. Jo, dřevo nemám. Jasně. Jak jinak? Průzkumníci skupina 1 se vrátili bezpečně do města. Tým můžete v majáku rozpustit nebo jej vyslat na další průzkum. Opětovná shledání. Je povzbudivé vidět po tolika těžkostech rodiny zase pohromadě. Ale neměli by být blízko další osady? První expedice opustili Londýn již dávno, takže ty osady by tady někde měly být. Určitě nám pomůže se uchytit. Pomůžou se uchytit. Takže, tady vedem zase. Tyhle lidi a jde se sem. Tak. Neznámé místo, místo nehody. Několik kusů havarované techniky, žádné známky života, nejspíš půjde o naše stroje, doufejme. Po nehodě jsme na místě zanechali množství zásob. A vzhledem k tomu, tady zase postavíme to, potom ještě tu druhou výpravu, protože je potřebujeme. A tady potřebuju ty topní tělesa, ale já zase nemám tohle. Já nebudu číst, páč jsme to v podstatě teď už přečetli. Naši lidé našli pěšinu vedoucí do divočiny. Měli bychom se po ní vydat. Musíme najít další lidi, požádat je, aby nám pomohli s přežitím. Teď jsou urgentně. Hento. Našvaní. Poněvadž musí makat. Jo, aha, tam potřebuji ocel. Slib o zdravotní péči dodržen. Pomohl jste nemocným. Oni i jejich rodiny jsou vám za to vděční. No, bohdeď by nebyli. Už můžu tohle? Jo. Tak, děti sem. Parní úzel sem. A ještě potřebujeme tady další stany. Aha, zrada. Zrada! Jo, tak to udělám jinak. Tohle rozebereme ještě. Tohle taky rozebereme ještě. Tak postavíme to. Jo, ještě tu cestu rozeberu. Tak. Jo, to se musí nejdřív rozebrat, pravda. Co pak potřebuješ? O, smrt z přepracování. No tak. Jeden z našich lidí náhle skonal během mimořádné směny. Nevíme, co se stalo, ale nejspíš šlo o infarkt. Ukončíme pro dnešek mimořádnou směnu. Je důležitá směna, vaj. Jo. Co je tohle za problém? Je. Beznadějná žena. V jámě ve sněhu sedí žena, drží ruku svého mrtvého muže a ustavičně pláče. Možná by nebylo od věci, aby lidi mohli své blízké náležitě pohřbít. Uděláme výjimku. Tady nějaký lidi navíc, tak proč tohle nefunguje? Aha, protože nemají tento. Konečně máme vyzkoumanou tady další technologii. A jdem tady na další technologii. Na toto? Ne, tady na vytápění jsem chtěl toto. Aha, na to potřebuju 10 toho, nebo 50 toho, takže tam dáme toto. Potřebuji, aby tohle zboural, abych to mohl postavit znovu.
Problém s vytápěním. Chlad v domech. Kapitáne, někteří z našich lidí mají obavy kvůli nízké teplotě ve svých domovech. Poměrně rozumně poukazují na to, že v chladu je jednodušší onemocnit a proto chtějí, abyste se tomuto problému věnovali. Neměli jsme to tu už jednou? Začneme vytápět některé domy. Neznáme místo, místo nehody. Několik kusů havarované techniky, žádné známky života, nejspíš půjde o naše stroje, doufejme. O nehodě jsme na místě zanechali množství zásob. Tak, rozkoumat, vzít zásoby. Místo havárie, osud zapomenutých. V troskách naší expedice se nachází mnoho neocenitelných zásob. Při prohledání beden rozsetých ve sněhu jsme našli těla. Jsou spojena dohromady v jednu zmrzlou hromadu, jako by se lidé snažili najít aspoň trochu tepla, než zemřeli. Nemůžeme pro ně nic udělat, ani je pohřbít. Objevená místa temná jeskyně. A jde se sem. Neznámé místo, temná jeskyně. Na úbočí je vidět vstup do nějaké temné jeskyně. Myslíme si, že jsme odtud viděli vycházet slabý sloup kouře, ale teď je pryč. Šup! Je, tím to trvá, než to tady rozdělají ty vlhy. Teď je. Tak, puc, puc. Stavějte. Šup, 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 šup. Mám tam daný ty dvojí ty příděly, nebo ty věci tam. A tady... Jo, už se to zrušilo. A proč tady tohle to stojí? To tady vůbec nemá být. Ježišmarja. Tak to udělám takhle zatím. Sebevražda invalidy. Muž, u něhož jste přikázali amputaci nohy. Aha. Konec. Přikázali amputaci nohy, spáchal sebevraždu. Napsal k tomu. Nedokážu takhle žít. Bez práce, bez nějakého smyslu. Nechci být břemenem, jen dalším hladovým krkem. Jo. Takže bylo lepší ho nechat být a nechat ho umřít. Špatná volba. Ale dělal jsem, co jsem mohl. Takže mě to mrzí. Špatný rozhodnutí. Bohužel, i špatná rozhodnutí se dějou. A musíme s nimi počítat. Musíme počítat s tím, že ne vždycky se nám podaří udělat všechno správně. Dilema temná jeskyně. Jeskyně je, nebo byla, obydlená. K jejímu vchodu vede řada stop. Měli bychom prověřit, jestli tam stále někdo nežije. Útok divé zvěře. Myslel jsem to, že dám do dalšího dílu, ale dám to už sem. Z jeskyně na kopci slyšíme vyděšený jekot. Když jsme se přiblížili směrem k nám, se otočilo několik sněžných medvědů, kteří blokují její vstup. Uvnitř je uvězněno několik lidí a tyhle bestie je jednoho po druhém vytahují a hodují na nich. Budeme riskovat útok? Museli jsme přeživším pomoct. Když naši průzkumníci zaútočili na medvědy, lidé z jeskyně, 4 děti, 19 techniků, 12 dělníků se k ním přidali a společnými silami je zahnali pryč. Poté se všichni vydali směrem k našemu městu. Vezmeme lidi a jdem domů. Vyčerpáno, temná jeskyně. Jeskyně nabízí scénu jako z hororu. Všude kolem se válejí skrvavené kusy masa a kostí. Rozrvané mrtvoly jsou k nepoznání. Těžko říct, jestli jde o lidské či zvířecí ostatky.
a máme další zákon, ale to si necháme už na další díl. No, a já se s vámi tedy rozloučím. Mějte se krásně, skládejte básně, doufám, že jste nezmrzli a uvidíme se u dalšího dílu. Zatím čau.